Ahoj David, Eurorunner, zdravím vás ze startu Vltava Runu. Oba naše týmy, týmy Top 4 Running se připravují na start, je něco kolem 11. hodiny. Holky startují jako první a kluci kousíček po nich, hodinku po nich. Tak kdo neznáte Vltava Run, tak je to závod na 360 km podél řek Vltavy, vlastně od Pramene až do Prahy. A těch 360 km je rozděleno na 36 10-kilometrových úseků a vždycky každý běžec běží jeden úsek, předá štafetu dalšímu běžci. Shooting heroes of the day. Minuta a půl ze startu našeho týmu, takže jedeme na to! ¿Qué tal? No, super good, super good. Super good? Yes. ¿Todo bien? Todo bien. Todo bien. Hace calor, ¿eh? ¡Ah! ¡Chibaña! ¡Mamá, chibaña! Tak konečně se dostává ke slovu naše auto, takže první startuje Simon od nás. No a budeme mu přát hodně štěstí. Je to on? Ready. Osmej úsek, je to tady, jak se cítíš? Cítím se dobré. Za kolik to bude dneska? Nevím, 40 min. A už je tady, výborně, jedem. Takže se už rozklusávám, zhruba za 10 minut vyrazím. No, kluci jsou hrozně rychlí. První úsek mám za sebou, jsem na Lipně. Za chvilku se začne stmívat, já si myslím, že tak za hodinku a půl už bude tma. Takže ten další úsek už bude po tmě. Hele, zatím všechno drží, trošku bolí noha, ale to by se mělo podat. Takže zatím dobrý a jdeme dál. Thank you. Spokojené jinak. Jasné, jasné, pěkná trať. Takže prvá 5,5 taká bežická. A potom se to prepol do trailu. Úplně tam také single traily. Cez les, kamene boli, my tam preskakovali. Dobré, pěkná trať. Tak, první část běhu máme za sebou, takže teďka nás čeká 3-4 hodinky odpočinku. Dáme si večeři, konečně si na chvilku spočineme, no zhruba, já nevím, tak ve 12 v jednu ráno vybíháme na další kolo. How was it? It was so hilly. Yeah? Yeah, it was very tiring. But you still have enough power to... Yeah, of course. ...for the next legs. Of course, I can't wait. Malá zastávka na jídlo. Tak, naše auto začíná druhý kolo běhu, takže končí 18. etapa, to začíná 19. Simon začíná, takže ten už je připravený tady a my půjdeme potom. Čeká nás druhý úsek, ideme se zabavit znova, bez spánku. Těšíme se na to 3 hodiny ráno, tak paradička. Ne, o čem, dali jsme tam Red Bull. Zima jak svině, on chodí takhle bez rukávu. Presně, presně. No, tak po 2 kilometrech bude teplo už, takže... Tak holky, vyhrajete? Jasný. Tak řekněte mi k tomu něco. Hrozně nám to jde, běží, je to úplně super. Je to skvělý. Tam?
Tak krásně svítá, 24 úseků máme za sebou a zbývá nám už jenom 12, takže už to vypadá trošku růžově než v noci a hlavně už je světlo, už začíná být trošku teplo, tak je to lepší. Asi jsem usnul v autě a teď, když jsem se probudil, tak tady vůbec nikdo není, tak nevím, kde je kdo a co se děje. Jednu pomásu. A já to slyším. Celý tým si užívá. Rukama, ne? Last one was better than I expect because I didn't sleep the whole night. Okay. So it was really tough. Musel budem len potom pozerať na vás, ako trpíte. Hey. 34. úsek, můj poslední. Tentokrát si beru kameru sebou, abych vám ukázal, jak vypadá trať. A startuju tak za 15 minut. A jdeme na předávku. Tak naše poslední předávka jde se do cíle. Adam! Adam! Běž! Easy peasy. Easy peasy. I was going all down like, and then it was like there was no space to brake, so I just gave to Juan the thing, and then I was like trying to stop. Wow! Here we go. Here we go. That's the spirit. How are you? How super are you? Hot, eh? Yeah. We're gonna get the finish line and then we will. Six touch this car, taky v cíli. Oh! 304 top 4 running team together. Jsme v cíli, teďka už si dáme jenom jedno pivo a myslím si, že tím zakončíme tenhle dvoudenní maraton nebo tuhle dvoudenní akcičku. Bylo to super, díky moc za sledování, mějte se fajn a určitě se uvidíme zase u nějaký další akce. Mějte se a jestli se vám video líbí, nezapomeňte dát lajka, odebírat kanál a už příště u něčeho dalšího. Takže zatím, ahoj.